Máte starší rodinný dům, omezený rozpočet a vysoké náklady na energie? Podívejte se, jak majitelka takového domu zvládla jeho zateplení a navíc bez dotace. Na jeho vytopení dříve spotřebovala 35 MWh energie, za kterou ročně zaplatila skoro 100 000 korun. Zateplovala postupně podle toho, jak šetřila. Jaký byl výsledek a kolik nyní platí za energie? Sledujte dál. Rozhodli jsme se v době, kdy situace na trhu s materiály na zateplování byla opravdu složitá, materiály nebyly za úplně zběsilé ceny, takže jsme se rozhodli, že teda zateplíme s tím omezeným rozpočtem, jaký jsme měli. My jsme, ať už z jakýchkoliv důvodů, nežádali o dotace. Přesto si spočítala, že zateplení domu po etapách se jí vyplatí a hlavně rychle vrátí. Odborník navrhnul, aby se dům zateplil prioritně tam, kde jsou největší úniky tepla, tedy strop nevytápěné půdy a následně stěny domu. Nejdříve jsme zateplili strop v jedné místnosti, kde byl obrovský otevřený prostor spojený s půdou. Tam jsme teda zateplili vatou, která je ložená, a teprve poté se teda přistoupilo vlastně obložení domu, celého domu. Po zateplení klesla spotřeba energií o polovinu. A to přitom nebyla provedena ještě celá řada dalších energetických opatření. No, je to tak, ta spotřeba energie skutečně klesla o polovinu a i když mezi tím se přistěhovaly další 2 členové rodiny, tak jsme se dostali na nějakých krásných 16 MW. Kromě snížení nákladů na vytopení domu, vedlejším benefitem bylo i snížení přehřívání domu v létě. Rodina to pocítila hned následující rok. Určitě to bylo cítit i minulé léto, které bylo opravdu velmi horké. Běžně v dolní místnosti v obývacím pokoji ta teplota, když teda venku už byly opravdu přes 30 dlouhodobě, tak tam byla kolem 28 stupňů. Loni v létě, i když byly také velká vedra, tak se to nedostalo přes 23 stupňů. Zároveň se zlepšilo i vnitřní klima v domě a podařilo se tak zbavit vlhkosti a plísní, které se objevovaly v zimních měsících na studených zdech, kde se srážila vzdušná vlhkost. Takže to zateplení nejenom teda, že nám ušetří spousty peněz, zároveň nám teda krásně vyhřívá dům, ne vyhřívá, ale udrží nám příjemné suché teplo v domě, protože samozřejmě i se tím snížila vlhkost, tak ale i v létě tam ten dům se nepřehřívá. Rodina plánuje realizovat ještě další energetická opatření. Aby jsme teda nejenom ještě víc ušetřili, ale aby skutečně to zateplení mělo kýžený efekt, tak plánujeme výměnu oken a samozřejmě i trojskla. Vyměnil se také starý otopný systém, který byl už neefektivní. Myslím, že do budoucna maximálně můžeme uvažovat o solárech na ohřev vody. Jak projekt postupného zateplení majitelka nakonec hodnotí a kdy se jí vrátí? Tak za mě je úplně na jedničku, protože to jsou peníze vynaložené, kdy okamžitě cítíme efekt a hlavně je tam roční úspora v řádu desítkách tisíc korun. Ta cena byla mezi 350 a 400 tisíci korun. Návratnost investice máme spočítanou na 12 let. Investice do zateplení plus ta budoucí investice, ještě kterou teda plánujeme do oken, rozhodně to smysl má a samozřejmě se těmi zvýší hodnota celé nemovitosti. Návratnost investice bez dotace v horizontu 12 let je velmi dobrá bilance, protože životnost izolantů přesahuje 50 let. Rodina tak do budoucna ušetří řádově miliony korun. Zateplit dům se tedy vyplatí i těm, kteří o dotaci žádat nemohou. Mně to rozhodně složitý nepřišlo. Určitě to chce najít člověka, na kterého už můžete získat nějaké reference. I když máte spolehlivého řemeslníka nebo firmu, vyplatí se najmout projektanta. Ten navrhne celý projekt, zvolí správné tloušťky a typ izolace a hlavně dohlédne i na realizaci. Opravy jsou po dokončení fasády složité a často se na chyby přijde až příliš pozdě, když už dílo nelze reklamovat. Takže za mě na pohodičku.